Tak jdem. Už na nás má vnuli. Dobrý večer. Dobrý večer. Je úterý. Je úterý, škoda to nechytit. Tady s tím letím Michalem. A, a, tady s tím Luďkem. <laughs> Ahoj. Luděk Bouška. Michal Houdek. A máme tady úterý a škoda to nechytit. A máme tady další stream, vlastně poslední v březnu. To je pravda. Ale první z nového studia. To je, pra, to je, taky pravda. Hmm. Jsme v novém studiu, úplně někde jinde, než tam jsme ještě nebyli. No, je to tak. A máme nový studio, který je pro našeho rada teda katastroficky malý, ale pro nás je docela zvláštní, že ten objektiv s foťákem, který nás streamuje, tak je mnohonásobně dál. Tak už nás objektiv akorát, že prvé byl objektiv u a teďka my sedíme tak zhruba v půlce místnosti a za objektivem je další půlka místnosti. Tady se dá ještě šáhnout do toho hlubokého pozadí. i projít, co tam dá. Tady se dá normálně chodit, Nechal se tady ukazovat prostě takhle. Ale sedni si radši, Tak já si Takže prostě máme nový studio. Máme nový studio, máme nový trička tady. Jo. záběr z této kamery, prosím. Co vidíte? Trička jsou k dostání, kdo jste, si, kdo jste si objednal, kontaktujte Míšu Číškovou. Mám pocit, že Rado tam někde pustí nějaký proužek aby to jako bylo komplet s kontaktem. Kdo byste o tričko měl zájem a ještě jste si ho neobjednal, kontaktujte Míšu Ta Tato totiž má všechno na starosti a domluví se s váma co a jak. Takže trička dorazila, už někteří z vás psali, že mají. Já jsem dostal dnes, když jsem přišel do práce, tak protože mě rádi viděli, že občas do té práce zajdu, tak jsem dostal tričko. Já jsem dostal teda taky tričko, ale u mě ho kde, nosi... Kde pracuješ? <laughs> u mě nosit tohle tričko je takový trošku jako nekorektní. Já bych chtěl mít jako tričku definuju. Moutkův syndrom. No já myslím, že to bude pokračovat, že my myslíme nějaký další. No, no. Náš kolega Otík Rostomilý Koloušek říkal, že existuje i Brblův syndrom a to je zase tvůj. Jaký syndrom? No to je v starosklíčkách. To není žádný syndrom. To je syndrom. To je pravda. No a my jsme měli nějakou pauzu, protože minulé teda stream vůbec nebyl, ještě to uh, Ludia byl pryč, já jsem byl taky pryč, ale hlavně nebyl tady Rado. Takže vlastně všichni jsme byli pryč. Všichni jsme byli pryč. To možná bylo kratší říct takhle. To je pravda. A uh, my jsme měli teď takových 14 dní s MK, že jo. Ty jsi byl v mm, v Mexiku. Já jsem byl taky v M, ale za to ve dvou jsem to zvládnul. Já jsem byl na Madejře a v Milovicích. Aha, a kde se ti víc líbí? <laughs> Hele, na Madejře to bylo krásný s mm -hmm. a 7 crkem a, a, Lukášem, s, a s Lukášem Novákem Mark 1. Mm -hmm. a, a tak jsme pofotili, udělali jsme z toho video, Rado ho má teďka ve střížně, takže, takže do, roku a do, dne. Do, do Vánoc si myslím, že by mohlo být i venku. To a pochybuju. Pochybuješ? Mm -hmm. A tak Vánoce, jsou za půl roku, tak to Rado nějak Víš, co je super? Co? Teď máme 26. Já jsem si uvědomil. Že už můžeme o ničem mluvit. Že už jenom 8 výplat jsou zase Vánoce. Že jo. Ty, ty máš 8 vyplat do té doby. Nebo 7, 6. to je dobrý. ale to, to tady ani neříkej. To ty ještě budou zaměstnanci chtít. No, ale to nevadí. Dobře, no tak, takže prostě. A v Milovicích jsem si zafotil čtyřkolky a buginy. A čím? A devítkou, trojkou. No. A musím říct, že jako ne, ne, ty bláho. Jako jo. Mm. Jakože jako ostrý, první ostré nasazení nevítky trojky, mm. A totálně v hnusném prostředí, protože když chceš hezký mm. záběr, tak no, prostě nevím, to nevím. tam jako na tebe foukne, že jo? Takže zaprášený ten foťák jako tím stylem, že nešla sundat sluneční clona, protože mm. se to prostě zašprajclo. A udělal jsem tam, protože jsem zkoušel peningy, zkoušel jsem všechny možné věci, takže jsem zkoušel i ty rychlý režimy, jak to bude ostřit. Mm. 7000 fotek. 7 tisíc fotek no tak ono jako tam byli i jiní experti, kterých udělali i víc, ale kolik dobrých mě zajímá tři. no, tři. když nebereš kompozici tři. říká tři rado ale bereš uh, technicky, jako, co ten no, foták zvládne. technicky vládnou. jo, ale no počkej, ale dřív jsem musel dělat hodně fotek, aby i technicky byly aspoň nějaký ostrý, a, A, jako a, tak. a i jako kompozičně. Kolik kompozičně čtyři fotky, to je můj standard. jako Čtyři ja. použitelný. Ja. Ale blbý je, <laughs> že občas se jako povedlo mm. mít prostě kompozičně třeba dobrou fotku, ale zrovna ten foťák zaostřili nám. Nebo to prostě nefungovalo. Tady A9-3 má Zaostří to všechno? Nechci říct 100%. 100% to není. Ne, to Našel nejde jsem nejde. šest z... Šest, slovy šest, neostrejch fotek. Ze sedmi tisíc. Ze sedmi <coughs> tisíc. To, to je pro Mile. Uh, to, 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 to je nějaký nesmysl úplně, to je mín, než pro Mile, že jo. Ale no. uh, to byly fotky, kde, uh, nebo jako ta, ta čtyřkolka jezdila vlastně, přední a za ní bylo mlíko, že, vymlíkovaná trať, takovým tím, tím páskem, mm -hmm. jo. A předtím bylo nějakých roští. A tady v těchto těch případech, kvůli tomu, jak lítal ten prach, tak ten foťák nechytil tu buginu nebo tu čtyřkolku, ale chytil ten prach. Mm -hmm. Což je takový, jako není to dobře, ale, ale je to poměrně jako diskutabilní. Jo? Eh, Co dřív... je na tom diskutabilního? No, že vlastně Soňák na většině těch fotek poznal tu kolku. No. I za tím mlíkem, jak se říká té trati, i za tím chroštím. Ale přece, když když jako je, tam, je tam mrak prachu hmm? a není tam definovaný tvár toho objektu, který on fotí, on ho nemůže poznat, že No a nepoznal, jo? To, na jako šesti, ne, to není na, diskutabilní. Že? Na šesti tak fotkách, je. jo? Nepoznal, že tam jede auto, no to má rozpoznávání aut, jo? jo? Tak to prostě nepoznal, protože no. ten, ten objekt prostě byl příliš schovaný, bylo to fakt těžký, ale na 6994 fotkách dokonale poznal, dokonale hmm. zavostřil, dokonale prostě uh, jinými slovy. A ještě mi řekni, mě zajímá, když jsme u těch statistik, jestli těch, kolik se těch povedlo, jsi říkala čtyři kompozičně Tak jako hezký. kolegům jsem jich poslal 200 těch fotek z toho. No a to neznamená, že se ti povedli. Ale ty, ty jsi strašně no ne, jestli, vrbla, prostě. jestli jako Vrbl ty vřinu. čtyři, co se ti povedli kompozičně jsou z těch dobře zavostřených nebo... Vůbec... No jsou, jo. ale jako je Jem tam se, z těch šesti jsem... blbě zavostřených, jestli čtyři ne. nejsou hezký, aspoň kompoziční. Ne, ty vůbec nebyly hezký. Jo. Ale v e, podstatě nepotřebuješ na tomhletom foťáku jet ten rychlej režim jo, jasný. a vybírat z toho, z toho plevelu ty dobře zavostřený. Jo. Tam prostě v peningu, já vím, že Rado by to namazal si na chleba, ale já na to nejsem tak jako zvyklý a prostě na čtyrstovku, na dvoustovku, co jsem dělal Peningi. Mm -hmm. na bugině, která letí 80 km v hodině terénem, takže poskakují kola, poskakují věci a ta bugina samozřejmě lítá, mm -hmm. to není jako na normální silnici, tak setinky. No. Jo, a těch setinek je tam třeba jako 12, 15 za sebou. Pak je jedna ulítlá, protože jsem to já nezvládl, nebo ta bugina moc poskočil, a pak zase třeba 8 za sebou. Jinými slovy, u A9 trojky, která je prostě tak strašně dobrá a tak strašně rychlá, tak stačí nastavit ten nejnižší dávkový režim a je v podstatě na třeba 5 voken za sekundu. Protože... No to znamená, ani by se chtěl <coughs> kohokoliv z vás dotknout, to je foťák pro blbce. Je to foták pro úplný blbce, takže jsem rád, že jsem si ho koupil. Jo. Protože mi dovoluje uh, mít jistotu, což jsem teda na Soniaca nikdy předtím neměl. Jako fakt hmm. nikdy, jo. Ale tady u A9, je prostě je jistota, že ta fotka bude ostrá. To hmm. je super. Jako opravdu. Jo, to, je, to je dobrý, no. no Ty jsi fotil to já měl, v Mexiku? Já jsem fotil v Mexiku. My jsme se tam byli potápět. Hmm. V dnech, kdy jsme se nepotápili, jak jsme se jezdili na památky se podívat, což bylo... Uh, úžasný. Já jsem samozřejmě daleko víc odvařený z toho potápění. Uh, na Zonera mě, uh, kdo máte detektivní choutky, tak si můžete najít můj profil a kouknout se na to. Prostě uh, je tam hromada asi 300 fotek, což je naprosto proti mým zásadám. Zonera má kom lomeno krásný 1, 2, 3? Ano, přesně tak. tak je to prostě hromada fotek, fotky, fotky z dovolený, takže a je to pro kamarády, s kterými jsem tam byl, takže je tam spousta, spousta fotek nezajímavých, spousta fotek, který něco řeknou jenom těm lidem, kteří tam byli. Nicméně tam i pár jako záběrů z podvody, na některý jsem docela pišnej. Z fotografického hlediska, nebo z fotograficky technického hlediska, hmm. jsem byl za kacíře. Já jsem si nakonec, kvůli různým váhovým limitům a e, těm Aby těm nikdo Nikona. E, aby mi nikdo neukrat Nikona. jsem <laughs> <laughs> si, což bych nerad, jsem e, si vzal e, Olympuse OM1 e, s 12 stovkou. A s tím jsem fotil vlastně jenom na těch památkách, jinak jsem ho vůbec netahal sebou. No to je rozumím, Ale to jsem je. chtěl říct, že jsem si nevzal ani podvodu Olympuse, protože to pouzdro Olympusí je prostě veliký. Prostě by se mi to nevešlo do váhového limitu, vzhledem k tomu, že jsme si sebou vezli výstroj a tak. Takže většina podvodních fotek, a když se kouknete na tu zoneramu, tak se tam dají rozkliknout informace o těch fotkách a je poznat, čím jsem to fotil u každého toho obrázku. Tak většina fotek je fotcená mobilem. No, ale ne leda jakým, že jo? No, ne leda jakým. Je to, je to tenhle ten Xiaomi 13 Pro, to je ten, co má palcový snímáč a optiku Leica. A je to teda sakra znát, musím říct. Hmm. Jo, fotky jsou z toho velice slušný, nechci říct, že lepší než Olympus, a to ne, to rozhodně, to, to rozhodně ne. Nesrovnávejme, nesrovnatelné. Ale můžeme srovnávat s TG7, kterou jsem tam měl. Mm -hmm. A teď řeknu, proč jsem fotil chvíli mobilem a chvíli TG7. Já jsem ten mobil měl ve vodotěsném pouzdře od Sea Life. Mm -hmm. To pouzdro jsem měl pučený od Honzi Březiny, který ho tímto zdravím a ještě jednou děkuju. A to pouzdro je univerzální pro většinu mobilů, jak iPhony, tak, tak Androidy. A dá se, dá se s tím fotákem propojit propojit pomocí aplikace a pak se vlastně používá hardwareová spoušť a nějaký tlačítka na ovládání, což je v pohodě, nicméně ten e, mobil se mi furt odpojoval. Nebo ne hmm. odpojoval, ale prostě ta, ta aplikace není úplně stoprocentní. Prostě to padalo. A zpravidla vždycky v situaci, kdy jsem viděl nějaký super záběr, tak se to odpojilo, ale napsalo hmm. to tam processing a půl minuty to procesovalo. A já jsem myslel, že s tím fakt šlehnu o nějaký ten krápník v těch Jako to pochápu. No. Na druhou stranu, když to fungovalo, tak to fungovalo skvěle. Mm. Jo, jako kvalita těch fotek, na to, že to je z mobilu, je vynikající. Fotí to i do RAVu, přestože ta aplikace vlastně neumožňuje používat systémový foták toho mobilu, což Jasně. je docela škoda, protože mm. ten má spoustu vychytávek. Tam, ten má spoustu vychytávek, to má to prostě svůj vlastní foták, ta aplikace, ale umožňuje fotit do RAVu, čehož jsem využíval, mm -hmm. ale mnohdy to uložilo jenom JPEG, ne RAV. Někdy to neuložilo vůbec nic. No prostě mě to jako štvalo a proto jsem v druhé části toho, toho výletu používal to TG, protože ty hmm. ponory byly mělký hmm. a v pohodě jsme se vešli do těch 15 metrů, tam šlo o to, že jsme v a ne, že jsme někde v jasně, jasně. A to TG to fungovalo parádně. Jo, hmm. Pod vodou prostě rychle zavostřuje, všechno dobrý. E, trošku zklamání bylo, když jsem potom koukal na kvalitu fotek, protože ten mobil je prostě lepší. Což je dost zvláštní. Já nevím, jak velký čip má TG, ale... Menší. Jo, tak no, tím je to daný. Ale je to daný optikou. Jo, jo, jo. jako e, 24 na 2 světelnost na tom, e, tom fotáku, na tom TGčku jako není to, rozhodně to není špatného. má to 12 mega rozlišení, takže v tomhle tom je to srovnatelný, ale ta optika toho mobilu je prostě na vyšší úrovni. Je to asi daný i tím, že to jsou pevné ohniska, zatímco tam je to, tam je to zoom. Musí se to ještě hejbat, no. no hmm. je, je, to použitelný TG, nic proti němu, ale tohle to prostě, kdyby fungovalo tak dobře, jak to funguje systémově, tak vůbec jako nemám důvod používat. Kdyby fungovala koupad. externí aplikace? Kdyby fungovala ta externí aplikace, tak by to bylo super. Tak by to bylo super. No, no uvidíme, oni jako na, na fotky těma... Na fotky mrkněte, jsou tam, jsou tam jako zajímaví, jak říkám, je to, je to tam popsaný, z čeho, z čeho to je. Vždycky je to fakt namixovaný ze třech ze fotáků. Mobil OM1 a, a TG7, každý je z, ně, z něčeho. Takže je to, je to zajímavé. Já jsem si to hrozně, hrozně, užil a to je slabý slovo. Jsem z toho úplně nadšený, protože jsem se dlouhou dobu chtěl zapotápit v jeskyních a nevěděl jsem, co to se mnou bude dělat, když, budem, když budu v nějakých hmm. jako uzavřených prostorech. Byť to je takzvaný kavernový potápění, Jasně. kde se furt na, na, dohled aspoň denního světla hmm. někde tam za rohem, když zhasneš baterku, tak vidíš, že tam někde je modro. Ale protože mi to šlo a ty naši průvodci jsou ostřílení jeskynáři, tak mě vzali i do opravdové jeskyně. Takže jsem byl... To bych nechtěl asi. Já bych to chtěl, člověče. Byl jsem, byl, jsem, kilometr od vstupu někde, chodbama. Viděl jsem to, a to taky můžete vidět, Ačkej, kde to je, tady. Tohle z té jeskyně, jo? A třeba tohleto, tenhle ten obrázek, jo, tady vidíte, že to je, to je ráv jo, nebo tenhle ten obrázek, tak to jsou nějaké kosti, někde hluboko, kilometru od vchodu, a to jsou prosím tě kostry mastodonta, který se tam kdysi, kdysi dávno propadl stropem, tam zemřel a zůstaly tam po něm kosti. A Já jsem rád, že jsi tam nezemřel ty. Ne, nebyl důvod. Hmm, ale... tady, jsou, tady jsou vidět kteří zrovna v tomto místě zaměřují na nějakou novou chodbu. My jsme jim signalizovali, že už se otáčíme a co jsme to měli ještě zhruba o, o, no hodinku a něco zpátky, nebo hodinku ne, ale tři čtvrtě hodinky zpátky. Já tohle to teda musím říct, že strašně obdivuju, protože já kilometr ani neujdu na to, že bych ho uplaval. No tak tady bys to uplaval, protože ta, ta krápníková výzdoba v těch jeskyních je nesrovnatelná s ničím, co jsem kdy viděl. Já jsem tam skoro nefotil v této jeskyni, protože jsem měl furt co dělat, abych udržel automatiku v hubě, jak jsem měl tu hubu do kořán. Hmm. To bylo prostě pro mě úplně neuvěřitelný zážitek a už jsme se domluvili, že pokud to jenom trochu půjde, takže tam na přes rok jdu zas. A s Nikonem? Já si tam budu dělat asi kurz. <laughs> Abych tam mohl zalit častěji do těch jeskyn a, a tak. Okay. No, kdo to najdete, mrkněte se na to. Uvidíte sami. Jak říkám, není to žádný umění. Je to spíš jenom dokument toho, kde jsme, kde jsme byli a jako za mě úplně úžasný všechno. I ty památky samozřejmě. Prostě všechno. Úplně jsem nadšený. Hmm. Ale příště si beru velkýho Olympusa pod vodu. Stoprocentně. Hmm. Hmm. procentně. jedničku. No, ta nemá pouzdro. Zatím. Zatím. No, Když tam pojedeš, tak už bude mít. No, pozor. uvidíme. uvidíme. No, no, jo, jo, jo. takže, takže jako za mě, za mě jako dobrý, vůbec jsem nevěděl o práci nic, vypnul jsem si maily. To jsem si nic všim, mě, ale to... Nic mě nerušilo, na nic jsem nereagoval. Vypnu to, nejnižší teplota, s jakou jsem byl schopný se setkat, bylo 24 nebo 25 stupňů. V jeskyních teplota vody 25 stupňů. V Neoprenu se prostě neochladíš. Jediný, když jsem se ochladil, tak bylo v bazénu u toho našeho ubytování. Ten bazén měl 30 stupňů a když tam seš půl hodiny a máš pivo v ruce, tak za ty půl hodiny už se trochu ochladíš. Ale jo. jinak furt. Ale musíš byl... mít to pivo v ruce. No, lepší je ho vypít. No, no prostě, jako boží to bylo. A koho to jenom trochu zajímá, tyhle ty jeskyně a potápíte se, je spousta, spousta uh, firem, který na to uh, jako dělají zájezdy potápěcí, nebo aspoň takhle koukací, jak jsme, jak jsme byli my. Uh, když tak napište, dávám kontakt. Hmm. Tak já byl na Madejře. Na Madejru jsem si vzal A7CR, 3514, 72 2.8, konvertor dvojkovej, kdyby náhodou, mm. a 2070. Mm. Lukáš si bral a 7 c dvojku, uh, vzal si k tomu 122428, mm. což jsme si říkali, že mohlo být poměrně zajímavý. 1750 na 4 od Tamronu, která je fantastická. Mm. A 70-180 G2 Tamrona jako mm. dlouhý sklop. Musím říct, že já jsem rána nějakým způsobem, nevím, jak se to stalo, ale rána jsem zaspal svítání, takže na svítání to moc nebylo, na západy slunce to už to, to taky to nebylo, nebyl jsem v hospodě ale většinou byl takový ten overcast, takový to jako jo, jo, nataženo, prostě na houby. tady do hospodě. Ondřej ne v tom říká, škoda pixelů. Mm -hmm. Takže jsem to nechal být a co jsem nafotil, tak jsem si že jsem nepotřeboval ani stativ, ani to dlouhý sklo, ani to ultraširo, vlastně už bylo moc, ta dvanáctka. A osvědčilo se mi dva objektivy, kdybych si sebou vzal dneska, kdybych tam jel. Uh, 1750 Tamron. Mm -hmm. Totálně geniální, univerzál, malý, dostupný. Ta sedmnáctka je vlastně příjemný širokáč a padesátka stačí. Mm -hmm. Já jsem měl 2070 na čtyři mm -hmm. jo? A mně právě se na něm líbí, že tam je jak ta 20, že to je širší, že to není 24. I ta 70, že se s tím dá poměrně jako fungovat, ale v podstatě celý se to dá jako zvládnout tímhle tím jedním objektivem. I tou 17,50, 50 i tou, i tou 2070. 70 Hrozně příjemný, jak to A7C -čko je lehký, malý, dostupný. Dokonce jsme se s Lukášem trumfovali, že se to dá zvládnout, jsme tam byli čtyři dny, že by se to dalo zvládnout na jednu kartu a na jednu baterku. No dalo. No. No. Každý den jsem si říkal, ty já teď tady jdu, prostě tamhle vycházka, nějaký hike asi 40 děl... metrů. Jo, takhle. A než tam dojdu, tak vypnu ten foták, ať se nevybíjí. Tak jsem ho vypínal, zapínal, vypínal, zapínal. Tohle a, ty tam děláš. Víc, než... Přesně. A teď tam uděláš těch 16 záběrů z toho stejného úhlu, jenom trošku popolezl mrak. Hmm. A kdybys tohle nedělal, tak si myslím, že úplně v klidu dám čtyři dny na jednu a celou manejru. Já věřím. Já si furt myslím, že kdyby fotil jenom ty dobré fotky. Tak... tak, jako ty? No, tak jako já. No. <laughs> tak bys to dal na jednu Jenže to bych se nemenoval Michal Houdek, ale jmenoval bych se Luděk Bouška. a je pravda. Hm. Jezdil bych do Mexika, na No, to je pravda. Eh... A takže, takže tak, takže jako Sony teda fantastický. Prosím tě, množí se mi dotazy, píšou, mě, píšou mě, lidi na Instagramu, no. jestli si mají vzít lajku like Q2, no. lajku like Q3, anebo X100 6 No, co jsi mu co chtějí? Já no, vždycky říkám, to si všechno. No tak to je úplně nejlepší. No, to já nevím, no tak uh, X100 je boží, nezumuje. Což nezumuje. někomu vadí, někomu nevadí. Q2, Q3 jsou jako dost podobný. Q3 má větší rozsah zoomů, víme, že to je elektronický. O, má fázový ostření, což pro někoho je zásadní. Má výklopný displej, což pro někoho je zásadní. Pro koho to zásadní není, bude mu stačit Q2. Pro mě na Q3 je zásadní, <coughs> že se, USB -C se dá nabíjet USB-C. To jako... si myslím, že je dost zásadní. Uh, jako tedy... Musím říct, že třeba tohle je jedna z věcí, kterou jsem tam ocenil. Určitě. Že jsem měl jednu nabíječku. No přesně. A nabíjel jsem tím všechno. Já jsem měl taky z jednou nabíječko nabíjel jsem úplně všechno a to je teda fantastický, jo? protože mm. člověk si veme hold, prostě pomalou nabíječku, nějakou malou kostičku na Macbooka, jo? že si nebudu vrát tu velkou epláckou, že jo, ale prostě vymusí si nějakou malou kostičku, holce notebook nabíjí jako tři čtvrtě dne, no a co. No tak to já no. jsem zase využíval toho 120W nabíjení u toho Xiaomi, ja. což od nuly na 100% nabíje za 19 minut. Mm. Něco takového. jako do toho jsem se nikdy nedostal. Bych tý... chtěl vidět, co ta baterka dělá. Já to ani nevím, ale prostě to funguje. Ale jde o to, že jsem tam měl, já nevím, 50% a za 10 minut jsem to no, jasný. měl hotový. Hmm. A pak jsem tu nabíječku šoupil do foťáku nebo do něčeho jiného. No, Tohle to se mi fakt jako hodně, hodně líbilo, že to bylo mm -hmm. prostě rychle všechno nabitý a vyřízeno. Já no jsem nabíjel v podstatě jít... foťák USB-Cčkem. Z toho MacBooku. MacBook pomalou nabíječkou a vlastně nechal jsem vždycky celou noc nabíjet, ráno jsem ho vzal nabitý, že mi to úplně jedno. A iPhone se nabíjel po cestě, úplně jako výborný. Takže USB-C super, to je jako dobrý, když to funguje. Ty soňácký baterky teda jako neuvěřitelný, opravdu, co to jako zvládlo jak to tam bojovalo s teplotama, že jo? protože máš chvíli teplo, chvíli zimu, když vyjedeš do 2000 metrů, tak tam samozřejmě není jako 25, jo? tam je 11 stupňů a fouká, je to poměrně chladný. A pak si jdeš dolů a dole je prostě 4 a 25, svítí tam sluníčko, no, tak tady jako v, noci se, ochladilo nad ránem až na těch 24 stupňů. No, to je hrozná zima. No, ono oproti no, těm 630, co bylo <laughs> přes den, tak to je poměrně dost výrazný ochlazení. To jo, ale jako Těch, teď jsem pár dní doma a musím říct, že ta taková kosa, jaká by byla těch posledních pár dní, co jsem tady, tak to ještě nepamatuju. To byl mm -hmm. pro mě jako velký šok. Hele, máme to dneska o novinkách, teď sám o tom, kde jsme byli, se podívat. Víš, co za novinku? No, to nevím. Já to vím. Je, je prosím tě, za novinku, e, tady to mám na, našim, na našem blogu, e, Sigma 51.2, DGDN. No, pro soňáka. No a pro Elbound. No tak to je super. Tak když je pro Soňáka, tak to já ji srovnám s, s Soňáckým GMkem, protože na to se celkem těším. Je to d2 a ona teda není moc velká. No. Což je jako hrozný Tady je třeba vidět ruka s objektivem no. a je poměrně malá mm. ta ruka. A je to jedna dvojka. A je to jedna dvojka a ještě k mm. je 50. A já jsem zrovna kdy ji budeš potřebovat. No tak mám 51 2 GM. To, může, takže to znamená. To <laughs> znamená, protože nebudu dublovat v objektivy. Ale... No to nebudeš, protože tahle ta si myslím, že jako bude dost zajímavá opticky, protože to jsem tak viděl, tak to má, nemá to vypouklou čičku, ale mají takovou tu opačnou, což víme, že proti světle je lepší. Hmm, hodně boží. Hmm. Jakože to je distagon, nebo... Ne, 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 to s tím nemá nic společného. Dobře. To s tím nemá nic společného. Nemá. Dobře. <laughs> Ok, no nicméně 50 jedna dva od je, je hodně důležitá novinka. To bude to bude pěkný. To je jsem rád, že to je pro elkový no, mount, protože Elka jsou samozřejmě potřeba, aby tam byly pěkný skla. Třeba i na takovou lajku SL 3 No a prosím tě, o tom mm. mi něco řekni, protože to já jsem tu nebyl. Já vím, že se to objevilo. No to tady nebyla ta Leica tady taky nebyla. Nebyla? Ne. Ještě tady nebyla. Ne. Takže to znamená, že tady teprve bude. Prosím tě, museli se stát e, dvě věci. Jo? Ano. Jedna věc je, že buď jsem já dostal rozum, to, dost anebo, to si taky nemyslím, anebo někdo ve Fotoškoda dostal rozum a nevolal mi, že ji tam má pro mě, ať si pro ní zajedu. No, to se tak mohlo stát. Hmm. To se asi stalo. Tam někdo dostal rozum a řekl si, že mi už je tří pár peněz. Tak mi nevolali, že ji tam pro mě mají, si ji vyzkouším. Takže to vyzkoušíme mm -hmm. spolu zase pod tvým dohledem, jak mi ten foták počíš na tři minuty a pak si ho zase s ním vody, někam tam jo. na východ k vám. Jo. Takže, no, ale tak tam jako třeba jako jedna, dva, k tomu bude jako to fantastická. Bude ňu -ňu. Jo, <laughs> To bude ňuňu. -ňu. SL3 je oznámená, všichni víme parametry, to jsme viděli. Já to nevím to, 60 megáč. No tak, takže potvrdili se ty... V podstatě je to Q3, ale s výměnými objektivama. má takový poměrně zvláštní čudlik na vypínání zapínání, takový notebookový. No. a je hodně dobře utěsněná. No prosím tě, my jsme vždycky mluvili o tom, že nejlepší těsnění má Olympus OM1 který splňuje standardy IP53 a protože jsme teďka s kopíkama do, doplňovali parametry, tak jsem zjistil, že lajka SL2 hmm. úplně v pohodě má IP54, no, no. což jsem nevěděl vůbec. A SL3 je na tom předpokládám úplně stejně. Mám pocit, že IP56 nebo něco Dokonce. takový. Jakože to je ještě o něco víc No, utěsně, tak je zec, no. Masakr, ale každopádně <coughs> tu vyzkoušíme to bude muset. A možná, že i s touhletou Sigma by to si zasloužilo, protože ta obrazová kvalita mm -hmm. na tom 60 megovým snímači si myslím, že bude hodně zajímavá. Jo, to, to asi jo. Jo, takže na to koukneme. Já jsem teda čet zatím rumory, ale jako musíme to propálit, že Sony se chytlo za nos a chtějí udělat v objektiv 24 70 na 2. Mm -hmm. Víš o tom něco? No, Japonci začali brát steroidy. Hmm. Já myslím, že ten matroš... A vrazilo tam, se jim to na mozek. ten, ten matroš, co tam berou, jako podobný tomu, co brali hoši v kanonu, než udělali 2870 na 2. Hmm. Kraje je no, super, ale je samozřejmě obří. Jo? Tak prostě 24,70 na 2, jo? to by teda byl jako věc. Ale to nevím, jo? To, je, to je rumor, že jo? samozřejmě, takže to může být, nemusí být. No. E, docela mě zajímalo, kdy ty naši vývojáři na FETu v Sony pro tu A9 3 udělají nový firmware, který způsobí, že s těma krásnýma sklama jedna budeš moc hodit bude na, na jedna dva, protože když tam nasadíš 1 dvojkový objektivy nebo jedna čtyřky, tak on neumí víc než 16 tisícinu sekundy. Musí to zaslonit jedna Musíš jedna to zaslonit 8. na 1,8. Ale oni to slibovali, že to udělají. Že no to tak to už by bude, mohli teda, bude, jo? Jestli mě slyšíte, hoši, japonsky neumím, ale už byste mohli, protože jinak v podstatě tahá člověk 50 1,2 a sloní na 1,8, což je úplně zbytečný. Když koupit to 1,8, no, ukrát, přesně a no, no, no přesně, stojí 0,0 0 nic, No to úplně ne, ale... 50 1, Padesát jedna Jo, ano, padesát pětka jedna koupil. To jo, to je dobrá. Ale včera jsem třeba, když jsem šel na procházku, tak jsem na to měl jenom 8518. pětku mm -hmm. A vlastně není důvod kupovat si jedna čtyrku, jednak je stará, a jednak stejně by jsem musel zaslonit, jo. Mm -hmm. Aby šli využívat ty rychlejší časy, takže jako... A to používáš často. Co? Ty krátké časy. No tak když jsi venku, ne. Tak já nevím, když ty jsi ten caveman, ale... Ty jsi šel na, na procházku jakože za světla? No těch 15 metrů. K, do ke koší a zpátky, že jo, tak jsem si <laughs> vzal foťák a uh, na padesátku uh, jedna, prostě se s tím nedá fotit. Mm -hmm. No nic, tak to je tak. No tak si bych musel koupit stativ, no, abys mohl používat... Ty dlouhý časy. Ale na dlouhý časy. Já nechci dlouhý časy. Já chci krátký časy a malou hloubku ostrosti a jo. všechny ty věci, které ty, jako brblá, odmítáš. Mm -hmm. No, mm. tak dobře. Co pak fotí mobilem? Jo, jasně. Ne. Ale <laughs> jdeme na dotazy. Ale jdeme na máme dotazy. Přesný, máme prostě. Máme vás půl, dneska nepřetahujeme, jsme se rozhodli. No, nepřetahujeme. Dneska Dneska budou Jdeme na a prostě zaklepeme do časy. Jo, jestli tam budou dotazy, tak tam budou dotazy. No. Dneska k tomu máme závažný důvody. Připomínám, Trika. že mám trička. Škoda to nechytit uh, houtků syndrom. Jo, takže mám houtku syndrom, tričko a lečím se ve Fotoškoda Škoda. Takovýhle krásný tričko, ho nebudu mačkat. Kvalitní, hezky je to potištěný. Jo, takže... A to je tvoje. Můj jako Michal. Uh, ne, můj, můj jako Rado. Můj jako Rado a Leo jako Michal. Uh, jo. Tak to je Radovo. Můj jako malej. No, můj jako malej. Moje jako ten náš. Můj a 2 ale o to je jedno. <laughs> <laughs> Takže trička jsou, jo? Tak e, e, máte proužek pod náma, kde si můžete napsat o tyhle ty trička, pokud je ještě nemáte. Jo. A vám je doručíme. Tak a na ty dotaze. Jdeme na ně. Zdravím, platí opravdu, že u beztrátové komprese ro nepřijdu ani ochlup dynamického rozsahu či bytové hloubky. Proč pak ukládat do původního RAV. U XT30 je rozdíl 59 Mega k 25. Tak zdravíme Jiřího. Když budeme úplně naprosto korektní, tak pochopitelně to není možný, aby, aby jsme nepřišli ani o chlup to dynamického rozsahu a bytové hloubky. To není pravda. Ne? Jsou bezestrátový komprese a ztrátový komprese. A bezestrátový? Bez... Nepřijdeš ani o chlup? Ne, to je to beze strát. To je jako bez zrcadlovka, tak tam není ani špetka zrcátka. Jo. Tak u beze strátový komprese jo. nepřijdeš ani o chlup. Tak by to mělo být. Pokud něco... Tak, ano, tak by to mělo být, Pokud když je něco, je bez strátový... přicházíš, tak je to strátová komprese. Protože o něco přicházíš. No a to, tak to znamená, že teda když jako to bez ze strátově mhm. zmenšíš jako na půlku, mhm. Tak to jinými slovy znamená, že půlka dat tam je úplně zbytečný? Mm -mm. To znamená, že... Takže tam o něco přijdeš? Ne. Ty no takže tam je půlka dat úplně zbytečných. Poslouchej, Ogary. <laughs> máš nulu, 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 nulu. Debil blbeček. Ne, to jsou, to, to, to jsou, dva blbečci vedle sebe. Ale máš 16 krát za sebou nulu. Ano. A ta bezestrátová komprese udělá to, že řekne, hele, tam ne, nebudeme teďka psát 16.0, ale napíšeme 16x0. Hodně, hodně zjednodušeno. Mm -hmm. A najednou máš z takhle dlouhého řetězce v tom kódu takhle dlouhý. 16x0. 16x0. Tak 6... on to zapíše 16x0. Problém bezestrátový beze komprese je ve zpomalení. Mm -hmm. on ten foťák to musí skomprimovat, musí, musí to spočítat. A zároveň tu bezestrátovou kompresi potom ten počítač zase musí, nebo mobil, nebo cokoliv, co to zpracává, tak musí říct 16x0, aha, takže nula a ty to zase musí rozkodovat. Je to pomalejší, ja, tomu foťáku dáváte víc zabrat, to je nevýhoda bezestrátové komprese. Strátová komprese, to je většina těch, který ty foťáky nabízejí. Hmm. A to je skutečný vořezávání. A to není, že z 16.0 udělá 16x0, ale to je to, že řekne, hele, tahle barva, tahle modrá, Oni je v podstatě dostupný. tak stejná, to ten, to ten vořech, co to fotí, ten to nepozná, tak tam na je jednu. Mm -hmm. jo, a pak napíše 24 modrých pixelů. Jo, a je, najednou je z toho 24 modrých pixelů. A pak samozřejmě se tam přichází v obytovou hloubku, čímž pádem i dynamický rozsah, přichází se tam ve všechny věci mm -hmm. u té ztrátové komprese. Což samozřejmě většina těch fotáků umí nastavit bezestrátovou a potom nějaký ty různý úrovně té ztrátové. Mm -hmm. e, problém té bez komprese je prostě pomalost. Pomalost složitost. Dobře, takže nepřijdeš o nic. Nemůžu říct, jak je to u konkrétního foťáku a jak to tam, jako kdo, jak co nazývá, ale pravými jmény, pokud nazýváme věci, tak prostě 16-bitový RAV zůstane 16-bitový RAV, no. 14-bitový zůstane 14-bitový, 12-bitový zůstane 12-bitový. Ale víme, že třeba Sony kdysi měli prostě kompresy, jako, že se tam dalo komprimovaný nebo nekomprimovaný a komprimovaný prostě byl ořezaný. Mm -hmm. Ale teď tam je lossless kompres, normálně bez komprese. Předem se omlouvám všem, na jejich dotazy se dnes nedostane. To <laughs> Takže tak. Hele, Petr zdraví z Říčan. Ahoj Petře. Ahoj Petře. Uh, Matěj zdraví z Dolních Počernic. Rád vás poslouchám na Spotify v autě. Vychytnávám si pak více jízdu a nejezdím tak rychle. Dáváte cené rady i zábavnou formou taková škola hrou Komenského. Tak on je Komenský Rou. a já jsem škola. Nebo hrou. Ty <laughs> <Hrou. laughs> <Hrou. laughs> <laughs> si škola já. hrou já. <laughs> já jsem hrou a on je škola. <laughs> No, děkujeme. Tak to děkujeme a jezděte opatrně. Román, jo, jo. Roman, zdraví z Plzně. Měl bych, prosím, dotaz. Chtěl ano. bych zkusit Fujifilm a nemohu se rozhodnout mezi XT30 dvojkou, dvojkou X100 F a XS10. Jen na foto pevný objektiv mě nevadí, možná naopak, děkuji, jste super. No, pokud vám pevný objektiv nevadí, což je, myslím si, velmi správně, tak pak je naprosto skvělý koupit si X100. Souhlasím, protože pokud to má být jako na vyzkoušení, hmm. tak i kdyby to z jakýhokoliv důvodu nesedlo, čemu nevěřím, tak jejich stovka prostě si drží hodnotu. Jednak si drží hodnotu, ale jednak to prostě bude fungovat. Jo, ale i bude i vás i to měl, I kdybych měl jiný foťák, tak si stovku prostě nechám jako. Jo jako druhý tělo. X 10 určitě, XT30 je vlastně taková malá XT3. Je to jako fajn, ale přiznám se, že mě tyhle ty přístroje nikdy nepřirostly k srdci. Mně spíš ta XS10. ale... já, bych to, já, bych, já bych to volil taky tak. Taky ale XS10, 10 strašně fajn, pokud budete chtít měnit v objektivy. Pokud nebudete, tak ta X100 bude vždycky mnohem lepší. Jo? Ať už tím, že do toho nevnikne žádný prácha, žádný nečistoty, ať už rozměrama, ať už ergonomí, vším tím prostě X100 je jeden z nejgeniálnějších přístrojů, který existují. Souhlas. Tak. Jdeme dál. Miluji bublinky, krásný podvečer z Modřán, tak my taky Zdraně přejeme. bublinky. Těším se na dnešní stream, je to nekonečné, když jeden týden vynecháte asi taky nějaký syndrom. No to tamhle ten, co tamhle sedí a není vidět, tak prostě museli jít někam do Aten no. mě testovat nějaký mobil, hrozný. ani to nebyla lajka. Strašný, ale bude o tom video. Takže to bude hezký. A tenhle jel do Mexika za rok. no, no prejít, a, a ty jsi byl, kde no. jsi byl na Já jsem byl v kanclu, ale nikdo mě neposlouchal, takže. <laughs> takže normálně. No, jsem streamovat nechtěl. <laughs> tak, <laughs> Štěpán, zdraví do Fotoškody, tak my taky zdravíme do Fotoškody. Zdravíme taky do Fotoškody. Eh, Petr, do fotoškody, Petr, taky do fotoškody. Petr, zdravím stišit. Nejsem těšic. z Brna, ale mám Sony A7C, tak si aha, myslím, aha. že odpovídat bude Ludia. No dobře, dobře, tak si dobře. to sever a přeští si to laskavě. Co byste doporučil Sony čtyřkovou nebo tam 70 7182 oba první generace. Předem děkuji za odpověď. Petr, milý Petře z já nevím, co budeš fotit, takže ani z objektiv objektivy neuděláš chybu. 72 stovka je úplně super jako cestovní, není úplně na sport. Naopak, pokud bych fotil v nějaký hale nebo prostě obecně za určitých světelných podmínek a potřeboval bych používat kratší časy, tak ta 2,8 světelnost je prostě o clonu lepší. Co ty? Já nevím, jestli na to můžu odpovídat teda, jo. Můžeš. A ty teda skoro okolností máš jak A7C. Já A7C2, teda A7CR. -ko. No. A7CR. -ko a jeden z mých nejoblíbenějších objektivů k tomu, byť mám 72 stovku 2.8 GM2, tak je 2070, to už víme. Tak je 70-180 od Tamronu. Mm -hmm. Protože je to malý, lehký cestovní objektiv. A kerej, přitom 28. Přitom 28. A mě osobně, nejsem odborník brbla, ale mě osobně rozdíl mezi 180 a 200 mm nepřijde tak zásadní. To je úplně jedno. To je jo. úplně jedno. Hele, ale co rychlost? 70, 180, jak je na tom s rychlostí? No, z rychlostí je na tom dobře, pokud toho nenasadíš na Sony, který vyžaduje, nebo a ty vyžaduješ potom Sonya jako na A1 se 30 fokant za sekundu, jo, jo, jo. tak to Sonyáci uměle ořezávají a blokujou. Jo, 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 jo. Nebo na A9 se těch 60 a 120 fokant za sekundu prostě s tím letím objektivem nepůjde, protože je to Tamron, a ne protože by to neuměl. Jo, jo, jo. Uh, 70 200, čtyřková není vůbec špatná, ale v té první generaci to není úplně to ono. Jo? Jako, tak ta nová je, ta nová je lepší, moc lepší. A zrovna tady v tom případě bych vybral toho tam Rona. Já asi taky. No, to je vidíš, že máš rozum. No, hodně. tak, tak jo. Petr, zdravím a díky za zajímavé povídání. Mám R10 z 1850. a Občas také vyfotím něco vzdálenějšího. Bude lepší RF 140 přes adapter nebo přes adapter LK 300 na 4. Určitě RF 1400. Taky si myslím. Jednoznačně. Hmm. 300 na 4 světelnost je fajn objektiv, ale přece jenom je to pevný ohnisko a je to docela dlouhý. Já si myslím, jo. že to je možnost, 450, že? možnost, možnost zoomovat 100 až 400 je v tomhle případě k nezaplacení. Taky bych to tak viděl. Určitě bych šel do RF 104 ky mnohem radši. Bude to bez adaptérů, spolehlivější, čistší a klid. A klid. Zdravím z Bystřice. Vrátil se Michalovi z Mexika Olympus, nebo tam zůstala? Trička hudků v syndromu jsou Tak to je zajímavý dotaz. Máme Který? Olympuse zpátky? E, já nevím, já jsem si ho totiž nakonec nepočal od tebe. Já jsem si ho vzal z naší půjčovny z práce. No protože ono to no, nevidím, vzniklo takže... úplně jednoduše, že Michal mi nabídl, že mi ten, toho Olympuse rád dobrovolně zapůjčí, hmm. s čím jsem teda samozřejmě... Já zpohasil. jsem to nabíd, nabídl, tím, že Luděk říkal, dáš mi Olympuse. <laughs> no, já říkám, tak jo. No, ale eh, pak jsme zjistili, že Michal toho Olympuse bude potřebovat hned o víkendu. No kdy ty já kolky, no. Budu mít jetlag. A zjistili jsme, že by on si složitě musel od nás z práce pučovat stejného Olympuse, kterýho já bych si od něj pučil. Čili jsme přišli na to, že asi jednodušší bude, když já si pučím od nás z práce foťák a ty si svůj necháš. To je ta bezestrátová komprese. Jo? Foťák, je to prostě foťák byl pučen, ale šlo <laughs> to kratší cestou. Jiný. <laughs> a, a foťák jsem dneska do práce vrátil. Jo. A můj, můj Olympus nafotil teda čtyřkolky a natočil a fungoval tam taky výborně, takže uh -huh. je to dobré. Tak, všechno krásné. A jinak trička, že jsou doma, to je úplně super. No, tak to má být. Lubomír nás zdraví ze Slovenska, z východního Slovenska. Zdravíme. Na východního Mám A7C2 a nevím se rozhodnout, jaký cestovní objektiv si koupit. Poradíte, pokukuju po Tamronu 28200, 28 až 56. Je to dobrá volba nebo je něco lepšího? Je to dobrá volba. Já jsem ho zkoušel s A7 R4, tuším, a překvapilo mě, jak je dobrý ten objektiv. Je velmi dobrý, ale já bych osobně na cestování vybral právě tu 2070, co má Michal. Prosím vás, 2070 na 4, no. na A7C2 a podobný malý příjemný cestovní těla, je to nejlepší, co si na to můžete pořídit. Čtyřková clona je výborná, tady vidím 28 200, že je 2.8 až 5, jo dobrý, ale 8.20. A ta 20. je strašně příjemná, protože s tím se dá fotit všechno možné. To, to je totální univerzál. Já bych šel do 20.70 a nebo podle toho, co fotíte, tak bych si kopil 17.50 čtyřkovou od Tamronu. A není to velký sklo, je to totálně skvělý univerzál. No, jo, souhlas. Já bych radši bral tu 2070 právě kvůli tomu, že ta 70 je prostě znát. Někdy jo, no. někdy jo, ale když se podívám na ty fotky třeba z Madeiry, co jsem fotil, tak tu 70 jsem využil ve velmi málo případech a tam, kde jsem ji potřeboval, tak tam by to tak šlo tam, říznout. Tam, přišlo tam, No, tak to je v mém případě nehrozí. No. Já jsem nastartoval uh, Renault Clio RS s litrovým tříválcem. V manuálu. Ja, my jsme tam, tam měli ševrolet Chevrolet Cavalier Turbo RS, to hmm? je pekelný stroj, hmm. Hmm. No, Takže já bych ti širokorozsahový příliš neviděl jako podstatný, já si myslím, že na těch cestách spíš to širší využijete, vlastně. delší sklo se, samozřejmě, jo určitě se hodí, ale míň. David nás zdraví ze Sedlce. Zdravíme. Zdravíme Sedlce. Martin zdraví z Bratislave. Michale, Luďo, jak řešíte reportážní fotografii například z basketu? Ravy, rychlá uprava, ven nebo JPG a ven? Tak záleží na tom, jak rychle to musí být venku. Když to musí být opravdu hodně rychle, tak jpeg a hotovo. Žádný velký komplikace, ale když to úplně nespěchá, tak vždycky do ravu. Já pravda moc reportáže nefotím, když fotím reportážní typ fotky, jakože někde z nějaký akce motorkový a tak, tak to dělám tím způsobem, že vyberu pár fotek už v tom foťáku, v RAVu samozřejmě, hmm. dělám si to, že si je označuju hvězdičkama, nebo takovým ten protect režim, jak si to označím, e, strčím kartu do, do notesu, Projedu to rychle nějakým presetem, který mám navolený, který zhruba by mohl tak nějak odpovídat. Jemně doupravím a během pěti minut posílám 15 fotek. To stačí. Jo? jako Z reportáže není potřeba jako mít 250 fotek, to ničemu nepomůže. Jo? si myslím, takže určitě bych šel do ravu, k těm fotkám se můžete potom vrátit, můžete je doupravit, když to bude potřeba s tím JPEGem. Není to za mě dobrá volba, ale jako znám sportáky, když to, který to rovnou když, posílají. Když no? Přesně, když to, když to prostě musí jít fakt hmm? co nejrychleji cven, no tak prostě do JPEGu a teda. Hmm? No, Není jako problém. je to tak. Ale když, když to nemusí, tak radši do ravu. Rudy je, začal fotit sport. Od Rudyho, Rudy. <laughs> Dala by se Z8 považovat za profi foták na sport? Líbí se mi stack cenzor a vysoké rozlišení, čili malá Velká možnost ořezu. Mm -hmm. Porovnával jsem Z8 a R3. Z8 má tabulkově o dost horší ISO, to je pravda. Ano, ano. Fotím často v hale, je opravdu tak je to tak opravdu i v praxi. Jaký je podle vás nejlepší foták na sport? Děkuji za Tak za za info. Začneme, začneme na přeskáčku. Od konce a pak úplně od začátku. Nejlepší foták na sport, v tom se shodneme, R3, souhlasím. Dá se Z8 považovat za profi foták na sport? Dá, protože je to úplně stejný jako Z9. Souhlasíš? Ne. Dobře. Nemá to bateriové grip a nemá to malý ravě, takže to je na houby foťák. Ano, to je pravda, ale to je i ta Z9, která ovšem má <laughs> bateriové gry, Dá se, dá se, se Z8 se dá na profi úrovni úplně v pohodě fotit sport. A pak je tady ta třetí otázka, a to, jestli je velký rozdíl mezi Z8 a R3 v praxi, a podle mého názoru není až tak propastný. Jako je to o EVčko od dvě. To mi jako řekni, jo. R5 pro tebe není profi foťák, ale Z8 jo. A to jsou foťáky, které jdou přímo proti sobě. Z8 je Z9 akorát bez gripu. No. A R5 je naprosto fantastický přístroj. Ale to je to samý. No. To je jasný. Tak. Jo, akorát, že, akorát, že e, mě tam, samozřejmě, že mě štvouty, to, že to nemá ty malý ravy, že jo. U ze 8 a Z9, to je to, co jsem říkal vždycky. No. Ale když se budeme bavit o tom, o tom rozdílu toho výstupu, tak R3 prostě je lepší na vysokých ISO. Ale R3 je ve všem lepší na sport. Na sport. prostě. Pokud, no, pokud se budeme bavit čistě, čistě na sport, po sportu R3. Hotovo. Souhlas. Jediný jiný foťák, který bych zvažoval, a to bych musel opravdu zvažovat, tak by byla a trojka. Je to fakt no. úžasný. No. Jo? Nedávno vyšel no. test dynamických rozsahů, kde to natestovali reálně a koukali na to, jak je na tom a trojka s ISEM a s dynamickým rozsahem. No. Jak se strašně říkalo, že je to hrozný průšvih. A ono není, když tam mimochodem nemáš ty komprimovaný ravy, který jsi tam měl. Já jsem tě ten foták počítal, měl jsi tam komprimovaný rav. Jako ne lossless komprest, ale compressed. No tak jak to máš nastavený? Ne, já ho tak neměl, ale to nevadí. No to nenastavuju. Tak to, byly asi trpají zlíci. Ale A9 trojka není na tom tak skvěle jako A7 R5, která má německý i díky ISO 100 o dvě EVčka lepší. O dvě EVčka, to je hodně. To je hodně. To je hodně. Ale není to žádný průšvih. Jo? No, tak Stále jako si dvě, si myslím, že... EVčka je průšvih v dnešní době. No počkej, ale A7R5 je tady. Jako jo, to je prostě... No, A7R5 je na stejný úrovni, jako je R3, jako je, tak. Jako je 850. Z8. Z8 na tom není tak dobře. No. No. Ale A žádný třeba, to není. Třeba, no, ale třeba o dvě desetiny EVčka. Hm. Ale dvě EVčka, to jsme několik let zpátky. Jo, ale po stránce rychlosti a tady těchto těch věcí a spolehlivosti v ostření, tak jsme já bych, zpátky Já bych vůbec, vůbec neřešil, koupil bych si R3. Souhlas, jako na, na sport je nejlepší R3. Tečka. Hmm. Tečka na tom tak. se shodneme. Rudy totiž z Fujiny přišel na kanony a myslím, že Já myslím, je to můj nějaký jmenovec. Rudy kanony doplnil, teda Fujiny doplnil kanonem a chystá se ještě na doplnění mm -hmm. ikonem. Mm -hmm a jsem tam nějakou lajkou. Já myslím, mm. že to bude nějaký tvůj vzdálený příbuzný. Já myslím, že tam musí být. Ty vejít. se tačky, jestli kdysi dávno nebyl na služební cestě v Bratislavě. Já si myslím, že to nám muselo něco proběhnout. No. Je to úplná blbost. R3, hotovo. jasně. Prostě. Jo? Nicméně i za to smička funguje. Pojď. Jo, funguje, ale je to úplně blbý foťák. Ano. Tak, Michal, já už tričko mám, tak to je super, děkujeme. Paráda. David, zdravím z Olomouce, dorazilo tričko s útkovým syndromem. Ha. <laughs> Krásný, super. takže do, do už můžu. Tak to je dobrý. Václav, no, zdraví z Lenešic, tričko je doma, takže můžeme super, i do Lenešic. Super. Tak to je taky krásný. Marek, zdravím Rafani, hezký povečer. Tak, tak je hezký povečer, přejeme. Štefan, zdravím ze severovýchodu Slovenska. Objednal mm -hmm. jsem si OM System objektiv 150 u Fotoškoda. A, a zve nás tady Štefan do Pěnin. O, oh. Ty jo, tam by mělo být krásně, to mi vždycky říká že tam je nádherně. No, to bychom měli zorganizovat. No, tak to děkujeme. To... to děkujeme za pozvání, to nějak... nějak to vymyslíme, protože to by znělo dobře. To jo, no. Radoslav eh, nás zdraví z cesty na Slovensko ve vlaku. Aha. Dneska speciálně zdravím pana Boušku, kterému děkuji za skvělý workshop. Je, tak ještě jednou děkuji, jsem moc rád, že se vám dnešní workshop líbil. Uh, moc mě to těší, že vám to pomohlo. Tak, Jan tady píše, že do Pěnin chodí často, nebo jezdí, mm. tak to je super. Uh, tady máme, ahoj kluci, já jsem se na vás těšil. Koupil jsem si XT4 a XC35 na 2. Mohli byste mi prosím poradit Fujifilm objektiv na focení přírody a psů, aby byl použitelný časem třeba i pro XH2S? No, uh, 50-140. 50 140 na focení přírody a psů, no to, to, bude na ty pejsky, že jo, to bude no. jako skvělý, jo. A na přírodu uh, tak nějaký základní zoom? 16 80 na 4. Souhlas. Jo, to je... je to 2, a 4? Mm -mm. Ne, to je 18, a 50, 50. Mm. Je 6, 16, školu. 80, ten seťák, co se prodává ten je eh, dobrý. XT5C, tak, tak ten je dobrý, jo? ten je výborný. S tím se dá fotit všechno možný. Jakub, tak to mě opravdu překvapuje, že TG7 nakonec dopadla <coughs> hůř než Xiaomi. Na druhou stranu vlastně trochu zázrak, že mobily se dostávají tak daleko. Mně osobně na TG7 štve těch 12 megapixelů. Jinak tak Mastodon je... Super je vidět, že od poslední ledové, doby ledové něco dostálo a zaplavilo níže umístěnou souš. Je to tak? Ono to jako není velký rozdíl ta TG7 a, a ten, ten mobil, ale je prostě znát pevný objektiv versus zoom, hmm. jo, tam jako není moc co řešit. Ale jako taky mě to překvapilo, čekal jsem, čekala jsem že, ten, že ta TG7, že jako bude výrazně lepší a ono to tak jako není. Hmm. No. A to neznamená, že by to byl špatný foták, vůbec ne, jo, jenom je to spíš jako podiv, co ten mobil dneska dokáže. No, to je pravda. Mm -hmm. Tak, Ondra zdraví v létě pojede do Říma a přemýšlí, co s sebou. Místa velmi málo, jen batoh do letadla. Mám Sony A6000 a k němu 1852 8 Sigma, mm -hmm. Sony Sony 210 Helios 5820, Pentacon 29, Zeiss 135 na 3,5. No, to bych taky vyhodil ale hned tam je místo. Ty dva zoomy stačí. Ty, ty zbylý tři objektivy dát na poličku, eh, zasklít eh, do nějaký pěkné kazety dárkový a nechat to tam, protože to je jediný, co se s těma objektivy dneska má dělat. Vystavit si je. Co tam máš dál? <laughs> um, hmm. Já bych osobně. Hele, Lukáš Novák píše, že je slavný. Ahoj, Lukine. No, už dorazil do práce. <laughs> <laughs> už. Um. A6000 dobrý. No jasně. 1852 8 Sigma super. si myslím, že by Ví. jako byla dobrá na Řím. že je super. Nikdy jsem tam nebyl, ale chystám se tam. Popravdě bych zvažoval, jestli se vůbec tahat to, te látko. Jo? Na to focení, který jako já dělám, tak bych ho asi no. nepotřeboval. Ale ta 5510 není nijak veliká a těžká, aby se nedala vzít. Mm. Souhlasím výjimečně s Luďou, že bych sebou vůbec nebral Tady tyhle ty manuální sklíčka. Pentakon je skvělý, vám mám taky rád. Helios je totální. Z... Ano, ale má, má z... to svůj charakter a má to své je, použití. Je, je, ale když je, je, máte je, je, čas, a to v Římě mít nebudete. Ale určitě. Nebudete. Tak, uh, dobrý večer, vybírám ohnisko 24 mm na denní focení kreativní portrét. Ano. Doporučíte mi prosím na Nikon Z. Full frame objektiv eh, Sigma A24 nebo Nikon Z24? No pokud to je na Z, tak jednoznačně Z. Ty a zkoušel jsi na tom ty Sigmy? Se Z adaptérem? No, neskoušel. Nebo se Z bajonetem? No se Z bajonetem jsem je neskoušel, že nejsou. No. Ale Takže s adaptérem. jako kdyby byly, tak je to něco jiného. ale právě kvůli tomu adaptéru a kvůli rozměru toho objektivu ja. je to hrozný bago. Ne, že by byly artky špatné, to v žádném případě nejsou, jsou super, ale já bych prostě vybral tu 24 zetkovou, právě kvůli tomu, že to je prostě origo, všechno funguje tak, jak má a je to menší, lehčí, jednodušší. To já bych šel... Já Pardon, šel bych do toho zetka. V tuhle chvíli, prostě, když nejsou originál objektivy s tím bajonetem, ať už RF nebo Z nebo jakýkoliv jiný, tak prostě přes adaptéry. Ano, jde to, ale nedělal bych to. Hmm. Tomáš, na zdraví ze Slovenska, jaký širokáč a cestovní objektiv bychom doporučili pro 6700 soňáka? No tak třeba, třeba tu tady... Sigmu 1850 do 8, to je fakt dobrá. No a já jsem tam měl teďka nedávno nějaký širokáč. My měli, co to bylo, nějaká 10, 20 nebo něco takového. Něco hodně široký. Hodně širokýho, to bylo příjemný. Tam je nějaká patnáctka, jedna čtyřka taky. Jo, to je výborný. To je jako super, to je, to je ale to, to pevný ohnisko. No. no. je, no, ale příjemný. Jako no, to je jedna to... dváca, že jo, no, něco no. takového. To je jako s tím, se, s tím se dá poměrně fotit. Um, no, hodně bych jako přemýšlel, co hmm. si vlastně vzít. Vím, že soňáci mají nějakou tu 16, 50, taky dva osmičkovou, že nebo něco takového. To mi když si ukazovali, a to je strašně drahý. Um, uh -huh. Takže si jdu 18, 50, 8. Mně tam by to přišlo málo široký. Ta 18 mm. je 28. Hmm. Něco širšího. 15 ku 14 4. Mm. No. no a je to. A je to. V době, kdy Luděk byl v Mexiku a ochladilo se v noci na 25 stupňů, tak já byla v Laponsku a ochladilo se v noci na minus 25,8. Mm -hmm. D500 to přežila bez problému, já jako podivu také. No, tak, výborně. To, to je, tak to má jo. Ale tady pozor, to je jenom drobná poznámka. Vidíte, že D500 je prostě fantasticky kvalitně dobře udělaný přístroj, že prostě všechny tyhle ty věci zvládá. Jo? on to zvládne kdy, jaký foťák, akorát se toho lidi bojí. No, akorát potom se vrosí a bude celý... No, tak to, to udělá i pětistovka, že jo? No Teď jo, ale ta prostě, te... to je... to se dělalo nebojte, dobře. Nebojte se nízkých teplot, normálně foťte. Nízké teploty jsou vhodné na odchod do hospody. Jirka, 19. byli v Fotoškoda v workshopy o lajce SL3 s Bojanem Glamočakem. Mm, to jsem bohužel nemohl. A tam jsem měl možnost vzít SL3 do ruky s 24-70 a potěškat. No tak to je jasný, no. to, jasný, je to není nic malýho. To... Není, ani nemá být. Jasně. Uh, Cinnamon Plays Official, haha. Super, to jsme Dobře, rádi, že tak... bavíme, díky. Ondra, zdraví pánové, tričko už mám minulého týdne, tímto bych chtěl poděkovat Míše ze Fotoškoda, my taky. Vyřídíme. Dotazní, nevířídíme. jaký objektiv na cestování RF2405 na 4? Ano. Ano. Dále rf 24240. Ne. ne. Je, jako je dobrý, ale no, 245 2405 4 je jednoznačně lepší ve všech ohledech, kromě rozsahu zoomu. Jo, ale je prostě fantastický, takže ten, ten. Jo. Kuchta, zdraví z Brna, doufám, že tě Michala Eliška Coufalovic pozdravovala. Celkem slušně jsme tě zdrbli. Eliška Coufalovic drbe ráda a pozdravuje taky ráda. Takže děkuji za pozdravování a díky. Tak Ondra ještě děkuje za radu, jasně. Petr na zdraví stalo. z Krupky, děkujeme. Václav píše, ahoj, to že je om skvělý přístroj, víme co si, jeho ořezanější brácha OM5 má smysl pořizovat, měl bych raději připlatit za plnotočnou verzi. Ano. No OM5 je v podstatě EM1 EM, EM, 3, EM, EM 3. Mark 3, takhle. Tak. Což je super foťák, hmm. ale OM1 je nová generace, je, je, nová úplně generace, je to jinýho. jiný snímáč, je to, je to něco úplně jiného. Takže ten rozdíl je fakt velký. No. Co tam zase ťukáš? Blbosti. Jo. Tak. Ehh, tak, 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 tak. Takže tohle to tady máme. R Ehh. Ruda nás zdraví. Ahoj, Rudo. Rudo, Rudo ahoj. Ehh. Petr, zdraví, super stream, mám dotaz, který z objektivů bude lepší na Nikon Z6 II. 70, pardon, 205 stovka 5.6, to je EF, ne? Teda F, to ano, není, to není a Z, anebo 186, 186 a... stovka na focení zvěře. No, jasně. Z, 180 vůbec nepřemýšlel. stovka, vůbec bych nepřemýšlel. Přesně. Honza Šenky, zdraví, ahoj. Ahoj Honzu, čau. Tady Ortman, Ortmano Hara, Ortman Ouhara. Dobrý večer pánové, nechci říct, že jsem konečně našel přístroj na denní fotografování, ten se jmenuje Nikon ZF, František Ortman. <laughs> Ahoj Františku, zdravíme. Čau. <laughs> Super. Je, je je dobře, že ZF vyhovuje i tak zkušeným fotografům jako je František. Každý mu sedne něco jiného. Já myslím, že k Františkovi fantasticky sedne. I stylově je to protože tak prostě se foťák, který jasně. jako funguje. É, tak teď a... víme, že to je v podstatě jako FM2 převedená do digitální no jasně. podoby. Že prostě jo, totálně nevím, hipsterický foťák. Jo, což není nic špatného. Prostě ten foťák má skvělý funkce, funguje výborně, autofokusuje fantasticky. Ano. Jenom je udělaný do retra, aby jako vypadal. Hele, ale jo, to je ale... právě ono, jo. to neznamená, že by ZF -ko bylo špatné. No, to víme, že není, to je boží. No, ale prostě někomu se dne líp ZF -ko, protože je menší, lehčí ale přesně. a je super. Někomu se dne líp Z9, protože to je velký bago. Že jo? jo každý to má jo, jinak. Jo, jo. Já bych to, že to, že František, to, že František, fotí zf -kem. Je pro Nikon ZF vlastně ohromná, ohromná reklama. No já si to myslím taky. A prostě když vidíš Františka se Z9, kou tak to nějak sobě jako nesedí. A když vidíš se zf tak to k sobě sedí krásně. Přesně jako když vidím prostě Kevina, který chodí ověšený s m nebo s Q-čkem, lajkou, tak prostě to je jako dokonalý obrázek. Takhle to má vejt. To můžeš uh -huh. mít na zdi. Jo? Takže uh, jsme rádi Františku. Ahoj. Zavíme. Juraj, Zavíme. už se nemohl dočkat. Taky mám uh, otázku, jaký byste mi doporučili kinofilm 35 multifunkční? To je těžký, žádný, to je těžký. Uh, kinofilm je na hraní dneska. Dneska no, to přesně. není jako na žádnou vážnou činnost. Čest výjimkám samozřejmě. To, co vám bude vyhovovat, každému vyhovuje něco jiného. Buď to může být naprosto mechanický foták typu FM2, nebo no. já třeba mám rád Rolleiflexy, Rolleiflex SL35, mechanický je taky super. Není tak, jako nemá tak velký rozsah času třeba jako FM2, Zrovna mi o tom minulý týden psal David Nev, no. že ho hrozně baví, jak si lidi kupují, a teď nepoužiju ty výrazy, i když má David samozřejmě pravdu za praktiky mm. a zenity, protože to naučili jejich dědečci, kteří neměli k ničemu jinému přístup. Přitom by dneska si mohli koupit, když už teda chtějí tenhle ten nesmysl s focení na film dělat, tak by si mohli koupit japonskou dokonalost jako FM2, jako právě a tady tyhle ty fotáky. No, ne, od, a tak od, jako od, můžeš mít fm Vojku, kon, může, kanon, no, prostě. ale můžeš můžeš mít taky F5 třeba, no autofokusový foťák, který... To, to to, a, to, to už je úplně zbytečnost. A každý mu vyhovuje něco jiného. Třeba F100 byla super. No ježíš. Uh, Ta EOS 3 od Canonu, no. ostření vokem, že a. jo? A jedničku. No A1, když už. No, může, no. no to je jako ještě v, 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 něco lepší. jo. No. Ale když, Já už bych tak F1, když už tak F1 kanona, protože to je tank nezničitelný, hmm. jo, no, prostě jich spousta, mám kontakt se doma, že jo. Nějaký, jo, jo. jo. Je jich, jich F3 mrak, to je, moje, zůz, to je moje, to je moje historie. No. Ale ono je to úplně jedno, co vám bude vyhovovat. Mm. Tak, Přemysl, dobrý večer, prosím o názor na objektiv 7300 Panasonic 4.5 až 5.6, nebo jakou zvolit alternativu pro S5. -ku. Chci nějaké univerzální delší sklo. No tohle není špatná volba, úplně v pohodě. Hmm. Vůbec bych se, bych se tím netrápil. nezabýval. Tím netrápil, ne? Viktor, chtěl bych se zeptat, co říkáte na lajku d 7, například v porovnání s X100F. -kem. Hledám něco kompaktního na výlety. My jsme ji tady kdysi měli, Lajku. Hele, jako Leica Deluxe 7 teď má nějak vít nějaká jako nová, která bude mít jenom snad lepší Wi-Fi nebo USB, nebo nějakou jako, jako, drobnost, to se o tom jako šušká. Ale D-Lux 7 je vlastně převlečený Panasonic, jo. Se zpracováním barev od Leica, se softwarem od Leica, takže jako je to Leica, jo. Ale jako opticky a těmhle věcma to je ten Panasonic, který to byla, to byla... TZ-5, ne? Nebo ne, nějaký ne, to LX-15. LX-15, ano. Což ne, je vlastně MFT snímáč. Takovej... Nej, palcový. No ne, tam je Který má nahoře mFT. na tom objektivu tu možnost volby formátu. formátu. Jo, že se vlastně... vlastně... docela pěkně mm, využívá, mm, využívá to mm, toto. Mm. No. Takže jako to je, je dobrý foťák. Ale... Shodou okolností jsem minulý čtvrtek, když jsem byl ve Vídni a něco jsem si tam jako řešil, tak jsem koukal, taky, kdy... m, taky. Tak jsem koukal <laughs> ve Vídni do Leica Store, jestli tam tu toho Deluxe sedmičku nemají protože už uškodu ho nemají a tak jsem si říkal ty zrovna ta je jako, ta je pěkná, to by bylo jako moc pěkný ty to Potřebuju to koupit mojí ženě. Jo jo jo. jo, jo. jo protože a de... ta má tu dvojkou, DeLex... ne? Ne, to... Co nesmíš to, to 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 prodám stejně protože ta je ta sedí prostě na poličce, ale jako uh -huh. ona kvar fotit nebude, ale to, ten tím deluxe mi to jako bylo pěkný, to je stylový. Je to super foťák. Je? No, ale nemají ho. Nemají ho. Hmm. Nemají ho nikdy. Takže pokud ho má, tak abych se ho vzal. A porovnání s x 100 ne neexistuje, protože x 100 je větší snímač, to je APS-C, mm. ale pevný v objektiv. Když to ta, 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 lajka má zoom jo, a dobrý, takže já bych tady to viděl trošku na ní použití. Mm. Jsem. A zdravím z Hražďovy, z Hezky. No, jsme Zdravín taky ještě nehráli. Sice z záznamu hold Hasky se musí utahat. Atom. Slyšel jsem od kluku ve videu chválu na fotky z dovči pana Boušky z jeskyní mobilem. Budou fotky hezký úterý. Fotky byly. Fotky byly a budou. A, a budou. Na zóna a, Na zóna Dá a. se to tam dohledat. Mrkně na to. Zóna ramě, jedna, dva, No, ono tam bylo vidět v tom videu. Přesně. No, můj... Václav, zdraví z Kralup. Je, jste super, jen brzo dnes jsem stihl poprvé online, jenže až u kopce. Ne, u konce. U konce. Tak. Ono se to dá pustit mě... zpětně. Ono ne, se to dá pustit zpětně, tak přesně. Tak, Zdeněk nás zdraví, taky stíhá až záznam. Ahoj, Zdeňku. Dron, a zdravím všechny tři ze světa. Děkuji Radovi za minulé, že se věnoval mým dotazům ještě po streamu ohledně S5 a videa. Rado, rado píše, rado, rado se stalo. Rado se stalo. Rado se stálo. Tak, na. <laughs> Michal. Na. Na Elmoun jsem našel 28 pouze Sigmu DG HSM. Nevíte, jestli už je navržený pro bezrcelovky nebo je upravený DSLR. Je to vlastně výrazný rozdíl mezi těmito designy, nebo je to spíše jedno? Je to výrazný rozdíl, když jsou ty objektivy přepočítané, hmm. protože jsou výrazně kratší. Jo? Není tam naintegrovaný ten adaptér a prostě ty optické členy jsou posunutý k tomu čipu. Takže rozdíl to je. Ale jestli tenhle je nově navržený, nevím, já si myslím, že už jo, ty DGčka nový. Mám pocit, že jo, ale jistý si nejsem, mm. ale řekl řek bych, řek bych, že už je to. Ale budou vidět kolegové na prodejně, čili na a webu či tam, foto škoda je chat, tak jasný, tam. Zkuste tam napsat, já si myslím, že už je to nový, jo, ale jo. teď si to úplně... Taky prostě si myslím, to tom ale nedám za to ruku do To jsou takový ty malinkatý, co tam byly. A ty no, jsou opravdu malinkatý, zase nejsou, no, ale... Třeba jo, já myslím. No to jedno, ale, nevíme tak, to jistě no. teďka. Filip, pánové, všechny zdravím, díky, kdybyste měli možnost na dovolených fotit Fuji GFX 100S, vyměnili byste ho jen pro ten účel třeba za Sony, samozřejmě nemyslím focení pod vodou. GFX-kem jsem fotil, měl jsem ten foťák strašně rád, ale strašně rád, ale, ale netáhl jsem ho nikdy na dovolený protože byl prostě strašně velký a pomalej a těžký a vyžadoval strašně práce a nebyly pro něj žádný objektivy, které by byly takový jako příjemně cestovní, jo, pro moje použití. Ale hlavní důvod, proč jsem GFX 100 s sebou netáhli, je, že ty data jsou naprosto zbytečně obrovský. Já myslím, že nejezdíš na dovolenou. No to taky nejezdím. A nemluv o dovolených, nebo to tady rado hmm. bude chtít. <laughs> um... no já bych ho nechtěl, uh, ale Uh, myslím si, že v, jako konkrétně v našem případě je to vlastně blbý se nás ptát, jo, protože já jsem se to uvědomil teď na té mojí dovolené. Já jsem se tam fotil a všichni mi říkali, vy fotě ještě tamhle to a tamhle to a tamhle to a kdy budou fotky a já jsem říkal, uh, že si budu fotit co chci a kdy chci yes, a jasný. že jim fotky potom pošlu. A že, že to chápu, že oni, když vidí někoho s foťákem, že, že chtějí fotky, ale že já mám dovolenou. Hmm. A že celý zbytek života tady běhám s foťákem a že vlastně nechci poslouchat, co mám jak vyfotit. Já měl a 7 cr no. s 2070-kou na dovolení. 60-megový, v podstatě dokonalý ravy. Jo? Byly fotky, které jsem nebyl schopný tím foťákem udělat a fotil jsem je iPhonem. Protože zkrátka to bylo jako použitelnější v daný moment. Jo. Jo? A e, teď tam mít GFixo s celou řadou objektivů. To pak nejsiš na dovolené. Hm? Jako kdybych si jel zafotit, to tak jo. asi jo. To je něco jiného. Jako kdyby to byla na ne. dovolená, kdybych jako šel cíleně nebo jel jo. někam, kde budu fotit. No, tak, tak, hele, kdyby, tak si jet, kdyby, si měl jet, kdyby si prostě, já nevím, na focení polárních září cíleně, jo, nebo si měl nafotit prostě na, te, na někde nějaký ostrov a opravdu to bylo o tom, že tam počítáš s tím, že tam v pět ráno budeš a budeš tam na celý svítání, jest, zmrzneš, zmokneš. to si vezmu, smokneš, to, si vezmu eh, to nejlepší, jo, co můžu. Přesně, jo. To Ale když jsi na dovolený. Konec konců, já jsem to říkal taky, že jsem si vzal teďka do těch skýň, ten mobil, že, jo, že jsem viděl, že to bude fungovat. Ale taky jsem říkal, že příště si prostě vezmu toho Olympuse, protože no, to za to stojí. No, je jo, to pravda, no? no? Takže Takže tak. Takže tak. Hele, co říkáte na to, kdybych vyměnil R6 Mark 2 plus objektivy za XT5 plus objektivy, to je plná blbost. Mně se líbí design XT5, ale bolím se, že se toho budu. Jak se to bude držet oproti Canonu? No, Hele, to, to XT5 -ka. zkoušet to držet. Já třeba jako XT5. ku Mám rád, pokud jde o kvalitu v obrazu, to je super, jo. ale jako nefotí se mi s tím úplně dobře. No. XT5 mě baví a baví mě z toho důvodu, že je to prostě trošičku jiný a ta práce je taková víc, trošku bych řekl, postaro, Taky bych řekl, že to je malinko hipsterický foták, oproti R6 Mark II. R6 Mark II je jeden z nejdokonalejších přístrojů, který se dá. Za podobné peníze koupit, funguje to. Prostě to zprostě funguje. To je hmm. totální kladivo nebo, nebo sekera od fiskarse. Jo? To jako to se s tím může mlátit furt, a to fur, furt bude fungovat. A dělá to přesně to, co má. Ta Fujina ne vždycky dělá to, co má. A to je na ní vlastně to hezký. Jo? Ale měnit to bych nedělal jako R6K2. Mně že to jsou hmm. prostě jiný foťáky. No. Jo, a XT5 bude víc pro zábavu, řekl bych, že byť Ale má... Ale na druhou stranu, hele, vidíš to, jo, František nám tady před chvilkou psal, že, že zf pro něj je pro profi práci, že jo. Protože on se každému dívá to, na profi práci jinak. To jinak. Profi bychou... práce roznamená, jo, že za ní dostane zaplaceno. Jo? To znamená, někdo. No ne. Tak on to myslí ne. tak, že to je prostě na každodenní použití. Jo, jo, ale dělá s tím věci, které má je vzdává. A já znám lidi, kteří vyzdávají fotky do velmi respektovaných časopisů hmm. z mobilu. Jo? A hmm. je to pro ně profesionální přístroj, jaký jsi minulem předchozí generace toho Xiaomi, co máš ty. Hmm. Protože z toho prostě v tom časáku vytisknou a 3 a to a je to, o co jde. A nezapodilá. ten fotograf jako ví, co má vyfotit a neřeší hloubky ostrosti a takovýhle ptákoviny. Jo. Ono je fakt, že bude toho Aby to člověk uměl používat. No. Přesně. Hmm. Jo, ale R6 dvojka je prostě kladivo, to funguje. Je to, není to tak zábavný. Jo. Zábavná je ta XT5, ale možná i tím, že neobčas úplně dobře funguje. Hmm. Tak. Dronské Rado, jak bylo v Aténách, možná dotaz. Při cestování jsem doteď nenašel žádné cestovní pojištění, které by pokrylo všechno, co sebou tahám. A je toho poměrně požehnaně. No, to si myslím, že ani nic takového jako není. Netuším úplně, co dělají pojišťovny, ale vím, že se dá u škodu pojistit, ne? Výbava. Dá, ale vůbec jako nevím bližší podrobnosti. Mrkněte no. se k nám na web tam určitě o tom pojištění se se A já jsem řekl, že 19.05 končíme a, a to ono je 19.11. 6 minut se seknul. Jsem se seknul, takže musím to zabalit. A... Ale takže no. už jenom poslední dotaz Dron ohledně filtru. Hmm. To si určitě mi doporučíte BVčka nebo NISy, ale kdybyste no. si mohli vybrat jen mezi Hajdou a Hoja, tak které značce byste dali přednost dle zkušeností BVčku? Já taky. Hmm. Tak jo, těšíme se za týden. Mějte se krásně. Ahoy! Ahoy!